Majitelka 7leté Fenky měla strach, že její čtyřnohý miláček po těžkém porodu a komplikacích dostane zánět a nepřežije noc. Naštěstí je tady zvířecí záchranka, která podobně nemocným zvířatům pomáhá ve dne v noci. Dnes volala vystrašená majitelka 7leté Fenky, která si před pár dny prošla falešnou březostí. Dobrý den, jsem tady dobře pro pejska. Vzala jsem si ji radši sem sebou do práce, protože jako přece jenom je to moje miláček, moje sendinka malinka. Chtěla jsem jí pod dohledem. A dneska vidím, že je nějaká divná, úplně občas i zakňučila, divně chodila, furt pospinkávala, nezdálo se mi to. Dostala jsem hrozný strach. Kouknem na ní, já si na ní sáhnu. S tím mlíkem to zatím, s tou laktací to není tak hrozný, ale ona je zhruba 2 měsíce pohárání. Přibližně, že jo? No, tam se stává, že to je tak zhruba v období, kdy dochází k té falešným přezusti. Změříme teplotku, jo? Držte ji u hlavičky. No, teplota je v pořádku. V tuhle chvíli tam nejspíš ještě žádný vysloveně zánět. Ono se to může zvrhnout do zánětu, ale v tuhle chvíli tam ještě to na zánět nevypadá. Kdyby tam nebylo to zrcení, tak vám jenom řeknu, že budete dávat na cecíky tvaroh ideálně, anebo naředěný bílý víno. Ale vzhledem k tomu, že je tam to zvracení, tak by samozřejmě bylo lepší jet na veterinu. Ona je maličká a je to kontaktní fenečka, takže ji vezmeme samotnou. Nejde o nic dramatického. Vlastně Fenka je 2 měsíce pohárání, má falešnou přezost. Momentálně je to v začátcích. Dostala jenom nějaké sklidňující léky, na co se týká žaludku. No a slečna majitelka bude pokračovat. To, jak jsme řekli, v těch obkladech. Majitelce veterináři doporučili Fenku i vykastrovat, jinak by se u ní totiž falešná březost opět opakovala. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.